čau lidi, já jsem opět dneska tvůj vlog z Radině. A no to a já vám tady hodím potom nějaký fotky. A ještě půjdeme se najíst, teď jsme tady na takový skále. Jistý? A já jsem tam chtěl vlézt, ale máma mi to nedovolila. No tak a ještě na tý vám hodím fotky, protože to jsem nechtěl natáčet, jsem byl jiný. A teď se jdem najíst, tak až tam budem, tak čau. A tady máte důsledek, že to fakt byla skála nahoře, tak za chvilku se vám ozvu, promiňte, teď. Takže jsme tady, už jsme donesli pití, mám popsenu a až mi přijdou hlavní jídlo, tak se vám ozvu. Už mi přišlo to hlavní jídlo, tak až to dojím, tak se vám ozvu. Tak jsem to směr. A tohle bude asi konec. Jo, ještě bych chtěl poděkovat mému kamarádovi Vítkovi z TV Happy Hair, že mi udělal banér a profilovku, on to umí totiž, já moc ne, jako umím to počítačem, ale neumím jako ty banér a tak. A pokud se vám to líbilo, like, odběr, sdílejte, komentujte. Te mirejte, no va. Sueño cuando era